Čau, tady jsme kapela Lake Malawi, já jsem Albert, tohle je Patrik, Jeroným a náš nový bubeník Tony Hrabal. Zdravíme všechny posluchače Evropy 2 z backstage, v nákupním košíku, na chodově, v Praze, v klubu KC Zahrada. Koukněte se na nějaké záběry z našeho koncertu a jestli vám to bude líbit, tak přijďte do Café v Lese 5. května v Praze. Čau. Maximum muziky.